ty se to zapíná, ty se to nastavuje. Můžeš jenom takhle táhnout pomalu, takový relax je to. Takhle to normálně. A tímhle se to dělá takhle. Tady to maminka drží a pomáhá mi s češtěním. Teď to strašně zalektilo. Mám aplikaci Sonicare for Kids, Sparklyho. Tady je jeho kartáček. Tady si čistí. A můžu se čistit s tím. Po čistění vždycky dostanete nějaký dáreček. Vypadá legračně. Moc se mi líbí, že je ten kartáček růžový. Nejvíce mi na to líbí všechno. Parkly je příšerka. Ahoj. Ten je hezký.